Pánové, tak tohle je pravá Ukrajina, ty vole. To je prostě proto úplně nádherný. Vracíme se o 40 let zpátky, ty vole. Až Reza, vole, bouchne kolo, vole, tak pojede tady v tom, na tom, vole. Nejlepší tady ty žiguliky, všechno, ty vole. To je prostě paráda, ty vole. Konec, ty vole, zahraniční auto, vole, Mitsubishi, ty vole. Já se mi teďkon kluci někam ztratili, ale to je v pohodě. Se domluvím, ne? Tak mám angličtinu, vole, tady na Ukrajině je mi úplně na piču, vole.